potom pádu, potom výjezdu. Podívejme se, co se stalo. Příliš velká rychlost. Příliš velká rychlost, Luzka si tam měla asi zpomalit. Nevypadalo to, že by jí podi... A tady se bojuje o stříbro a bronz. Tak, Lucie Karvatová ještě musí profukovat hledí. Piči. Aj. Ale tak asi to tak v podstatě... No, ono je lepší kolikrát ten dioptr celý vzít do pusy a fouknout do toho, profouknout to pořádně. Luzka fouká jako vyloženě jenom do toho zvenku, což se ten vzduch z toho často odráží. Ale je to strašná škoda, koukejte se, kolik času tam Luzka strávila jenom tím profukováním. Sportovní tragédie pro Luci Charvátovou, která se stala na trati. Teď držíme palce, aby aspoň na střelnici to ještě dokázala limitovat. Tu ztrátu bohužel musí dvakrát dobíjet, zatímco francouzsky už odjíždějí rusky. Takže tady to bude boj o druhé a třetí místo mezi Anaïs Beskondovou a Uljanou Nigmatulinovou. Lucie Charvátová má ještě jednu ránu, tu zvládla, takže bude odjíždět, zdá se, na šestém místě, protože tady je ještě americká štafeta a také ta italská. Lucie Charvátová klesá z druhého místa na šesté.